15 milionů. Říkali jsme 10. Oba víme, že ty biologické sačky, co si přivez, neopouštějí město. Prodáš je Arabášům z Queenstru. Přístavit si to hemží fízlama v civilu. Bude to chtít úplatky, abych to utajil. Já jsem věděl, že jsi dobrý šéf, Billy. Díky, bracho. Nehobej, Franku. Ty toho sráče znáš? Hejvalýho sráče. Jo. On je to Na srdci, jenom slušně. Je to jenom humbuk. Víš, jak Poldové odhalí čakry se zbraněma? Jenže to je blbost. Protože který Gauner by věřil Poldům, ne? No, a k těm blbým zlodíčkům patří tady Carlos. Vidějí tu inkostovou pivu a vědí, o co jde. Ty zbraně se vede na ulici. Uvidíš. Neviděl jsem Gaunera, co by si chystal. To je dost hloupý. Neboj, Franku. Mami, je to Frank. Říká, aby sjedla. No? Jak je na to? No, víš. Víš, se může koukat na televizi. Tak dobře. Nic víc ji nezajímá. Ale aspoň něco, ne? Hele, já chci ti říct, že na čas odjíždím z města. Z města? Neomlouvám se, neumím si představit, že si uděláš prodloužený víkend. Já už se nehodlám vrátit. Takže u Donatelliho to asi nešlo rozhodně. Víš o tom, že to byl přežil? Slyšel jsem. Ať si ho podej Poldu.